Čau ty lidi, tady Arab.cz a dneska jsem tady s Ujim, můžeš pozdravit. Čau. A dneska budem hrát War Thunder s tím, že Uj hraje za USA a já za SSSR. Samozřejmě, že SSR je jedna z těch nejlepších zemí, samozřejmě taky. Že ano. Jo, asi jo. Za tyhle ty země hrajeme jenom vždycky takhle spolu, takže sami za ním nehrajem. Jsem tady, já jdu na Ty jdeš kam? Cčko. Tam doleva nebo doprava? Na Cčko. Sakra, jo, jde. Šup, vezmeme třeba toho ten. Jdeme na to. 8 sekund. Když tak vidí, mu se to může ale ten mikrofon sekat. Někdy uslyšíte nějaký šumění nebo něco. Posádko na pozice. Tak, jedem. Jedem. Já se budu teďko soustředit. Jo. Jo, soustředit, jo. Mhm. Teďka pojedu, Obsazujeme bod C. teďka budu rovnou. To půjdu. To hnedka jako půjdu je zabíjet. Jeď. Já obsadím bod C. OK. Jsem docela moc Už jedu. dopředu, sám jako. Jsem tady sám, tam hnedka jsou. Jo. Tady už chci vyjedu. Dobrý. Tak. Si dám bacha, tady by někde mohly být. No, to by Čau. někde mohly vyjet. Čau. Jo, já už vím, kdo tam byl. Něco silného? Jo. Tam je tam ten. To je oficiálně. Kritický. Au. Kámo, Já jsem se nevšiml. mě zabila mě placka. Jo. Mě zabil Němec, já jsem se ho nevšiml, já jsem byl po někomu něčím, komu jsem dal kritický. Takže pokud někdo někoho zabije, tak mám svou asistenci. Bych měl mít aspoň. Čuko, cože, já můžu odtud si trefit? Jo, můžu. To je v pohodě tam, koukale? Takže tam mě věděl. Extrém, já ho neviděl prostě. Takže já už mám prostě poslední, ty asi taky ne. Já mám poslední 2. Takže se potom dáme asi ještě druhou hru. Prostě co? No, Poslední tady to bude dva? hodně rychlá, tady to bude hodně rychlá. Prostě máš počít, ty máš... Já měl zálohu. Jo, a to je jedno, pořád máš jenom 3 nasazení. Počkej, sorry, týpku, sorry moc, sorry. Hej. Lotus hnusnej. Levý Lotus. Šup. Kam se na ně nemůžu trefit. Já jsem jako netrefil. Tohle mě asi předtím zabil. A zkusil to. Kamo, prosím věď. Prosím věď. Kam jedeš? Okay. Šup. Jenom zásah. A nemůže jíst. Kritický. Šup. Už ho zabíjí. Já strašně rozstřílím. No, Jerry. asistence je dobrý. Tak jdem. Co tu máme dál? Nalevo nějaký BT. Lodičku tu máme, Jo, zpátečka. A placka, že by. To teda. Zásah. Já pořád můžu trefit.
Zásah a teď už Ty nevyleze. co? Už zalezl. To je extrém, to je extrém. Bomby, bacha. Ty kráso. Jo. To je tam nějaký Mám poslední tank, živý. mám poslední tank. A Ne, taky. tak nemám. Tak já jsem ryb úplně už. Jo. Jo, Mm. tak to je nic. Tak já teď rychle odjedu, jinak budu mrtvý. Koukáš se, jejda. Yes. Oj. Yes. Já jsem to postral. Nekoukám se, ale yes, mám tank 2.0. A nemůžu nic. Ale vůbec nic. Když mi doplní osádka, tak můžu něco udělat, no. Ten Stuart. OK, Asistence, to máme. když jsem nevystřelil. Sherman. Sherman máme lidi, že ano? Můžu Na ho zaměřit. 100%. No, tam hnedka další vsádu. Oh. Já to ale počkám mezi tím. Dostupný úkol. No, když jsem teďka neudělal. Moc mi to nejde, spíš vůbec. Joj, tak teďka umřu. No, to mám asi už 100%. A už jsem Ty, ale připraven na smrt. Ten Lotus má docela jako zepředu pancíř. Jo? Zezadu nic moc teda. Zašpr. No. No, sakra. Tam by něco. Tam se na To mapě má- ukazuje. Šup. 101. Ať si vylez z... jo. Tak na mě spadla bomba. Nevadí. Tak to je No, z pecka. bombardéra. To je pecka, ne? Dal jsem jenom 2 asistence. To jdem zpátky na základnu, dáme další hru? Chceš další 2? Nebo? Jasně, já tady počkám na tebe, až se... Já jsem připraven. Natáčíme Já 7 jsem- minut, natáčíme tak. Počkej, já si jenom něco zapnu, jo? Jo. 10% na žárovky. Tak. To bych si já mohl taky, já to, ale... Na kolik to je misí? Na 10. No se to nejde pro jednu zemi. A 10% na lvy. Dostal jsem achievement. No, tak jdem se aktivovat, co já vím. Zrychli, aktivuj booster, OK? Ale nevím, co to je za stroj. Kouknem se. Co tady máme tu slevu? Já mám najít tu slevu, ale já nevím, jestli jde vůbec USA. Jo. Nebo kde, já nevím, kde je vůbec. Japonsko, jo, to je úkol. Asi v klidu počkám, než... Nevím kde. Ne, než... Má to tak takový. To už máš 2.0? No, Počkat. Skvěl 1,7, nejdeš jako špatný, 76 mm. já budu mít taky, já teďko zkoumám Lotus 1. A jaký tank máš 2.0? Nějaký ten Stuart. Jo, no, ten jsem měl rád, no. Já jdu na Ačko, určitě. Na Ten je 100%. dobrý, ten je dobrý, já jsem testoval a ten Já sakra mám dobrý. rád, já mám rád. On má i pancíř jakože docela. Mm. Já jdu na Ačko. Já taky, já tam to mám, já A tam tam má i to pancíř mám jako. vždycky. Tak uvidíme, no. Jdu otestovat síly. Šup na Ačko, vezmem na Ačko a vezmem tohoto. A jedeme. Na pauzu do stromu. Cápeček. A takhle najedu jim takhle zprava. Jo. Mhm. Jak to SSSR, no prostě Rusko, tak mě docela baví. Jak skáčeme. Mm. Ten Stuart jako není špatný tank reálně. No, já jsem měl rád, mi to přijde vždycky jako malý Sherman. Jo, Mi to přišlo. jo.
Já už jsem tady a hned na mapě už vidím, že to jsou. Ty kráso, ten dává rány. Oj, Jsem mrtvej oj. hned. Co to byl za tank? Jdeme tady ten Stuart. Jo, já tam vidím se silný, no. Je tam něco silný, já jsem dostal hrozně jak pes. OK. Spojenecké síly obsadili zónu, koukám. Tady asi sakra. Neumím jezdit nebo co? Tady byl cápeček, už není, no. Já už vyrážím, pořádně. To bojiště. Za lepšími časy. Asi umřu. OK. Už jsem mrtvý. To tam je tak silný, jo, něco. No, už to je mrtvý, to bylo, nevím, co to bylo, prostě mě to zabilo, nevím. Nějaká placka německá, nevím. To nebyla placka, to nevím, co to bylo. Kdyby to byla německá placka, tak mě to nepřežil. Mm. Tady v tom Rusku tak je jako docela brzo. Stuart, je tam Stuart. Tak ono ve War Thunderu většinou bývá, jako víš co, dobrý Rusko, protože vývojář je z Ruska, takže asi tak. Konečně. Střelíme, že jedem. Všude jsem někoho trefil. Je tu. Já už jedu. Potřebuju pomoc. A na CZ rychle. Rychle. Jedu! Jedu 60. No. 260. 60, no. 260, to by se hodilo. Jsem mrtvý. Jo, já už to vidím. To bylo hodně rychlý. Jedu. Co tam je, to mi to silný, jo? Fakt, joj! Jo, je to Joj. silný dost. Oj, to bude bolat, to bude bolat. Jak se to dělá? Já jsem nic neudělal. Já jsem nic neudělal, po mě jenom pálí. Já jsem nic neudělal, já jsem nedal že ani zásah nic a už mám poslední tank, jako. Počkej. Místo soustředěnosti. Ježiš, mi to teďka vůbec nejde. Mně taky ne, já jsem nějaký, jak se nerozhřátej, tak je to taky divný, no. Asi tak. Si dám sám, jo, tak dej si bacha. Ty kráso. Je tam něco, co má s tím Když to tam byl, tam byla německá kvalita. Je tam tank, který si zkoumám. Pokud nebyl, tak ten mě i zabil. 70 Já mm vím. nějakých. Odvím. Jedu s mým nejpomalejším tankem. Jsem mrtvý. Je to jede Vůbec mi to nejde. Já tím to Ačko asi nechám. a tam Nenechám, no, tak poté už jsem rychl úplně. fakt. To bylo hodně rychlý, no. A já jsem si dal zásah, já jsem neudělal nic. Jenom 119 žárovek, to je hodně, no. A jenom vedem dávám zničení nepřítele. Ojojoj, tady by mohl vyjet. To nevypadá moc hezky, no. Jojojoj, zleva jede, jo? Konáš, pohoda? Už je mi ta německá kvalita. Ale Německo má velkou kvalitu. Právě, musíš to přiznat. Ojojoj, to dopadne blbě, už to je tady. Co je, jako co? Dáme ještě jednu hru, nebo jak? Jo, tohle bylo hodně slabý. Už to je 12 minut. Já jsem nic neudělal, Já mám ještě tak 4 hry, to... Jestli to bude takhle pokračovat. Čekám. Oproti chat, si tady můžu. Poloviná podpora, to beru. Tam zjíš prototypů. Ten nějaký. Tam si určitě motor. Počkej, já se něco podívám.
Kde jsou ty vzory? To je mega pěkný. Co? USA armika. A co v tom? Nebo co? Je ten tank. Já si to ukážu. To je tam mega dobře. Budeme i tady, počkej. Koš. Abych vlastně mohl udělat video tutoriál, jak si dát na tank jakoby Ne. skin. Se hodím, jen tady ukazuju v Americe. Jo, pokud by to šlo ukázat. To si tam na tank může dát třeba tohleto. Si to víte jenom vy, ale je to zdarma a nic neplatíte, nic. Se to líbí. A můžu ukázat, že se může dát tady na to Jacksona nebo co. Tady je různě. A já tady mám víc, jako, no vlastně to nemám nastavený. Tak to je jedno. Počkej, co? Takže můžem? Jo. Nejdo. Poslední hru. Můžeme dát ještě, jestli bude Abych už dal poslední hru. dobře. Myslíš? Mhm. Hele, Cčko vždycky bylo moje. A já už radši jezdím na Bčko. Mám to už radši. Cčko mě to nebaví, tam jenom vždycky na dálku. Tady vždycky stojí, ale jenom pau, po tebe střílí. Asi tak, no. Pojď to zkusit na Bčko. No, tak já pojedu nějak prostě. To se načte se to, nebo co? Jo. Taky to můžeme zkusit. Jejda. Okay. A cože? Jsem byl pozdě. Zautočka na bod A, tak je to bod B, no to je... Jo. No. Kolik je další? 60. Já jedu 60. Jedu 60 s mým tankem. Jedu 60. Jejda. Jedu 60. Uf. Takový náraz do zdi. Takový skrem. Jsme tady někdo odstřelí. Tak odstřelím já jo, snad už. Wow. Šup. Skokánky, takový skokan. Šup, vyskočím a vystřelím. To je německý. Němci tady jsou. Tady ten vlak. Jo, to se mi tak skano 76 mm. Proč když jsem hrál za Německo, tak to bylo zlý. Cože? Proč když jsem hrál za Německo, tak ten tank byl zlý. Nevím, proč byl zlej. Teda tank v tom melu. Kritický. To jestli se nás otočí, tak jsme mrtví. To teda. Dopředu. To ne, ani neříkej, že tam je tenhle ten tank. Jestli jo, tak jsme definitivně mrtví. Stuart jede. Zkusil jsem to, no. Počkejte, jede něco silnýho. To vím. Joha. Rychle! No, jsem tě, já nepomůžu. Tak Jenom s opravou, tak. Jo. to je dobrý, no. Přímo Co miluju. to bylo za tank, ty vole? Joj, nejezdí sem, jedu jsem něco možná trochu silnějšího.
Nejezdit sem, jede sem War Thunder. 260. Jsem mrtvej. Nejsem. Pustí. Vzdálenost 1000. Jakou jsem mu dal? Ojojoj, ne, tak já jsem mrtvej. A jsem mrtvej hnedka. Počká, toho to mě možná zachrání, že budu aspoň zletadovat. To nevydržím, ale to nevydržím. Arab, ty jdeš do letecké bitvy, jo? No, nejdu, no už. No, tak nic, no. No, takže mě mezi tím zabili. Měním názor, Cčko je lepší. OK. Téčko je hodně lepší. Mě to, Musíš jenom dobře se postavit. no, to jsem jako, Yes! Dal jsem ho! Tak, jdeme dále. ty by na té Sorry, mapě ne. vyhledal jak školka na té mapě. Co to tu máte, hoší? Bych mohl jít z boku, bych mohl jít na Bčko, to je chytrý, ty krása. To je... Já přemýšlím, to je hustý. Letím do letecké bitvy, asi. Já ti pomůžu. Pomůžu ti, jo? Jo. Jo, jdeme tam. Na 100%. Počkej, tady udělám jednu věc. Tak. Letím. Na cestku letím. Rychle. Chráníš mě? Jo, tady po něm pálím. Ty kráso, kritický má, ale... Tak pojď do mě. Co si myslíš? Už má zásah kritický. Já ho nevidím. Je nade mnou, prej. Ono to nesáhlo. A blbečku. Rozvedneme. Nic, no. Levej. Já jsem dal jenom kritický, ne, on nezabiju prostě. Jejda. Co mi tady vystřelil? Ne, že nezaseknu. Já jsem pako. Já jsem umřel. Čiže to věru. Jinak já jsem strašný pako. Jo, Dobrý. tak to je v pohodě. Já jsem z toho. Já furt nevím, jak fungují ty lama. No, on to jako, já vím jak, no, jenom vždycky, jako, abych se chtěl vidět u tebe, jako co tam s tím děláš. Jinak já vím, jako Wow. jak to funguje. Wow. Hej. Ve vzduchu. Dálnost 1000. To nestih. Já jdu na letecké bitvy. Jo, tak já možná. Jo, jdu. Na 100%. Jo, tak jdu. Letectvo na cestě. Už jdu po něm pálet. Jak chceš. Zásah, mám jako. Tak jenom kolizi letadel. A musím 10 sekund čekat, tebe na hovno. Taká zbraň se zasekla. Protože kvůli tomu... Zničení letadla. Já mám asistenci, nice. Takže objedem, nevím, třeba... Já letím do... Na Cčko jedem, pojď. Jo, na Cčko, no. A hele, kdo tam je? Hele, těch je přemnoží, no ne? Tak. Vždy je možná můj. Já nevím, pokud jsem byl možná po našem. My vyhrajeme, ale já jsem nedal nic, kam jsem nic neudělal skoro vůbec. Letectvo na
O. Joj. Se vystřelíme, nikoho netrefíme. Jo, hovno, fakt že jo. Tak to je strašně taky vítězství 9. Ano, mám 2 asi Šestý. a 9. To řekl. No Tak, to tak bylo, je dobře. tady už bude asi konec videa, bude asi už. OK. Tak se No, mějte lidi, já zase, zamítl už. tak se mějte lidi, tak zase příště, tak čau. Čau.